To já pošlu, neboj. No ty se povedly. Fotky jsou úžasné, ale já je nemám jak poslat, víš, já mám jenom tablet. A ten velký budu mít až v sobotu. Takže pak se tomu budu věnovat. Příští týden to tam tutovka máš. No, no. Nerostou, teď jsme byli v lese s dětma. Já tady mám vnoučata. No. Ale jo, včera ukazovali, nebo předevčírem ukazovali jednoho toho, kováře jsem viděl a někdo říkal, že našel dva kozáky. Ale to víš, to je, to jdeš 10 km náhodně, jako já jsem vykrátil na kole a zavadil jsem vody do ryba, viď? No. Dobrý, pozdravuj tam všechny a čau. Tak jak vám chutnají ty nanuky teda? Výborný. Úplně výborný, viď? Olíko, tobě taky? A tobě to ne, viď? Tu čokoládu si tam ukousni, ne? Aby ti nespadla. Nebo počkej, to je papír. No jí mám okousanou. Emi, otři si papolu, nebo ti to skápne až na talířek. To je pravda. Ale Olík to je teda inteligentnější. Kápne ti to už, Olí, máš to až na bradě, teda Emi, máš to až na bradě. Ukaž. No, dobrý. Můžeš pokračovat. Olízni to radši, no. Olík se s tím vypořádává krásně teda. Máš to na tričku, kovboji. Tam nad kaš. Dobrý to máš, ale tady. Dobrý je to. Zachránil jsem tě. Dědo, já bych se chtěla napít. Květuš, můžeš tam přinést pití trošku vody, děkujem. Ještě můžeš? Emi? Můžu. Můžeš, tak je to dobrý. Ale jako nechte mě, jo, já dělám lůbe. Jo, necháme tě. Já teď tam musím pracovat. Děkujeme, servis s vodou. Nemůžu. Tak mi to podej. Ty už taky nemůžeš. Nechceš kousek na nuka?